Naše jednotka a jednotka sboru dobrovolných hasičů Radslavice a Přerov. A hlava má stejně, jo, ať sleží, jo. Trvalo, já to pouštěl, spoukalo se pouštěláte. Na pomoc je na cestě. To můžete vlastními silami opustit místo nehody. Pojďte ke mně. Opakuji. UNK 2765. Zjistím na operačním, ze zkušenosti vím, že taky se nenasiloval. Super. Hele, zdrojte PPR 550 jen. Položíme. Byl jste na příjmu? PPV 118 a dekontaminační přívěz, tak teď na místě zastavu příjem. A to má druhá? Hotový, jo? Tak to, asi jdu, jo? Opatrně, hlavně bezpečně, ten vagón celý, prosím, jděte, start, jo, udělám metodu. Tady ze Šimperka, pan Bolek. A tady tady zásahu, Čoček. Rozšíváte jenom kvíčkovce, už je to dobrý. Save, and save, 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 save,
Tady chybějou ti lidi, vole, už jsem to říkal několikrát.